Můžete mi někdo říct, co tohle sakra je? Všem všichni, určitě jste si všimli, že teďko na Facebooku všude jsou takový divný fialový ptáci. Všichni to všude spamuju a hrozně to štve a já vůbec nevím, o co se to jedná, tak se to v tom dnešním videu pokusíme najít. OK, napíšem do Google fialový ptáci na Facebooku a uvidíme, co nám to najde. Našel jsem tady několik článků, tak si to pročtu a pak se vám pokusím říct, co to teda vlastně je. OK, takže hledala, něco zjistila, jdeme na to. Takže tyhle samolepky modrofialových holubů se nazývají trash doves, nebo jak se to čte. Ilustrátorka těch ptáčků, která se jmenuje Sid Weiler, na ně přišla už v září 2016, kdy je začala živě kreslit na svém Twitch kanále. Lidi, napište mi do komentářů, co mám teďko nakreslit. Já si jdu teďkom kouknout, co mi tam píšete a napište mi tam něco zajímavého. Úplně nejvíc random věc, takže fialovýho holuba. Wow, to je blbost. Nakresli fialovýho holuba. Tak jako, proč ne? Tyto ptáci můžou pro každého vyjadřovat něco jiného, doslova cokoliv. Teda nevím, co vyjadřují pro mě, ale už je docela štou, když je vidím všude. Nejdříve je dala ke stáhnutí na iTunes, kde se staly hrozným hitem a pak se 31.1. roku 2017 dostali i jako samolepky na Facebook. Největší boom měli v Thajsku, kde se potom jako lavina šířily do Evropy a Ameriky. Cituji z článku. Důvod takového pozdvižení z nové sady samolepek není známý. Jednoduše je všichni milují. Což si myslím, že asi nebude taková pravda, protože jsem našla, že proti těmto samolepkám se podepisuje petice, která už má více jak 8000 hlasů. Wow. Chválně, podepsali byste petici pro odstranění těch samolepek? Já asi jo, protože, jak už jsem říkala, tak mě to štve. Co k tomu dál říct? OK, co jsem to tady vzala? Nic. Napište mi názor na tyhle modrofialové holuby do komentářů. Já se na vás budu těšit u dalšího videa. A teď vám sem dám nějaký záběr na ty holuby. Čau! Like pro tuhle divnou věc v realitě. Dělám se svým životem.